Zdravím všechny piráty a pirátky a v dnešním videu se podíváme na novinku o Johnnym Deppovi a shrneme si, co zatím víme o dvou filmech o pirátech z Karibiku, které se právě chystají. Nejdříve si shrneme, co vlastně Disney chystá. Pracuje na dvou filmech, na spin-offu, který nebude pokračovat v příběhu původních pěti filmů a na šestém pokračování původní série. Spin-off byl oznámen v červnu 2020 a hlavní roli v něm bude hrát pravděpodobně Margot Robbie. Tu můžete znát jako druhou manželku Jordana Belforta z filmu Vlk z Wall Street nebo jako Harley Quinn ze Sebevražedného oddílu. Scénář pak má na starosti stejná scénáristka, která dělala i scénář k filmu Birds of Prey, podivuhodná přeměna Harley Quinn. Očekávanější je ale šestý díl, u kterého Disney oznámilo, že v něm nebude obsazen Johnny Depp kvůli jeho sporu s Amber Heard. Film se měl původně točit zároveň s pátým dílem, ale byl odložen a v roce 2017 bylo oficiálně oznámeno, že vyjde i šestý díl Pirátů. Herečka Kaya Scodelario, která hrála Karinu Smithovou, pak oznámila, že bude hrát v šestých Pirátech. S Johnnym Deppem je to ale od sporu s Amber Heard nejisté. Část veřejnosti začala brát jako potvrzení toho, co říkala Amber pro hru Johnnyho Deppa proti bulvárnímu deníku The Sun, který ho označil termínem wife beater neboli mlátič manželek. Johnny Depp byl pak v reakci na tento soud, který proběhl ve Velké Británii, odvolán například z rolí Johnnyho Deppa nebo Gellerta Grindelwalda v třetím pokračování Fantastických zvířat. Amber Heard se poté se svými právníky rozhodla, že požádá americké soudy, aby zastavili Johnnyho žalobu, ve které ji podle ní očerňuje a která už ztrácí smysl vzhledem k výsledku soudu z Británie. Nedávno jsme se ale dozvěděli, že soud rozhodl, že tyto soudní boje budou pokračovat i nadále a tím pádem bude mít Johnny Depp šanci se bránit. V poslední době se také Johnny více začal ukazovat na veřejnosti a i mluvit do médií. V době vydání tohoto videa by už měl být Johnny Depp na Karlovarském filmovém festivalu, po kterém si například pojede převzít cenu za celoživotní dílo do Španělska. Nesnáším Paříž. Co si o tomto soudním sporu myslíte vy? Budu rád, když se o svůj názor podělíte dole v komentářích. Pokud se vám dnešní kratší informační video líbilo, nezapomeňte i na like a odběr, abyste už o žádné další nepřišli.